Dobrý den, ahoj. Kromě toho, že Nikosek na kole dovádí, tak také trénuje cyklistické dovednosti. A my jsme pro vás připravili takový miniseriálek základních cyklistických dovedností, které by měli malí kluci a holky na kole umět. Dneska si ukážeme a budeme trénovat zvedání a pokládání flašky, nadhazování předního zadního kola a potrénujeme jízdu rovnováhy. Dávej. Bingo! Jo! Drží, hurá! Zdolání překážky nadhození předního zadního kola. Zdolání překážky nadhození předního a zadního kola. Super! V rámci jízdy rovnováhy tady má Niko přibližně 10 metrů takovou lajničku. A my jsme se s Nikem dohodli, protože mu tyhle tři základní cyklistické dovednosti docela šly, že spojíme a uděláme takový cyklistický trojboj. To znamená, budeme tak dlouho cvičit a budeme to tak dlouho zkoušet, dokud se nám tyhle tři základní dovednosti nepodaří projet za sebou pořadí zvedání, pokládání lahve, nadhazování předního a zadního kola a jízda rovnováhy. A jdeme na to! Jo! Niko se pekelně soustředí. Podívejte se na něj. Jo, to je ďábel. Ty krásu. Mu se směje hlava i ze zadu. Tak ty začnem! Takže Niko stojí na pomyslné startovní čáře a cyklistický trojboj začíná odpočtem teď. 3, 2, 1 a start! A všechno v klidu, Niky. Flašku jsme zvedli, paráda. Položili, drží a házej, hop! Super! A jdeme na rovnováhu. Super! Závěrem bych rád zhodnotil cyklistický trojboj, který Nikosek jel. Já jsem Nikoskovi dával takových 5 pokusů, protože vím, jaký je. Ale co se nestalo, Nikoskovi se to povedlo přímo na poprvé, takže za tomu gratuluju. Jsem rád, že si Nikosek všechny 3 cyklistické dovednosti zopakoval. Věřím, že si jej trošku upevnil, že se v nich ještě bude zlepšovat. A pro všechny, kterým tyhle věci nejdou, nebo jste je viděli poprvé, tak si je taky můžete vyzkoušet a zjistíte, že to tak úplně jednoduché není. Dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus!